Ahoj, zdraví tě Ivona Fousková a dnes se podíváme na otázku chybějících dokladů a proč je nutné tyto doklady řešit. Každému podnikateli se lehce stane, že ztratí nebo nedodá své účetní doklady. Jsou takoví, kteří to neřeší a díky tomu platí do státního rozpočtu více peněz, než by museli. Na chybějící doklady se můžeme dívat ze tří hledisek. Z hlediska daně z příjmu, z hlediska DPH nebo z hlediska účetnictví. Nedodaný doklad jak u fyzické osoby, tak u právnické znamená, že není možné tímto nákladem snížit svůj základ daně pro výpočet daňové povinnosti. Nelze jej uznat jako daňově účinný náklad. Dnes je daň z příjmu právnických osob ve výši 19% a fyzických osob ve výši 15%. Za každý nedodaný doklad, tedy SRO, zaplatí o 19% více státu, než by bylo nutné. Fyzická osoba zaplatí o 15% více. Pokud se jedná o plátce DPH, není u takového výdaje nárok na odpočet DPH, protože dotyčný nemá u sebe doklad, kterým by svůj nárok obhájil. Podnikatel opět přichází o možnost úspory na dani ve výši sazby DPH. Pokud firma SRO nedodá nějaký doklad, je nutné to zaúčtovat jako dluh vůči dané osobě a tato musí uhradit. Pokud by se stalo, že daný dluh by firmě nebyl uhrazen, je nutné jej úročit. Jako příklad si uvedeme doklad v celkové částce 1210 Kč za nákup materiálu, který podnikatel nedodá. Z této částky tak přijde o 210 Kč na DPH a také v případě SRO o 190 Kč zaplatí více na dani z příjmu. V případě fyzické osoby by se jednalo o částku 150 Kč na dani z příjmu. Když to shrneme, pokud máš spoustu chybějících dokladů a chceš snížit svůj základ daně, a tedy zaplatit nižší daň, je nutné dohledat všechny chybějící doklady. Tím prokážeš při případné kontrole finančnímu úřadu oprávněnost daňových nákladů nebo výdajů. Věřím, že si teď každou účtenku pečlivě uschováš, aby státu zaplatil jen to, co je nezbytné. Jsme spolu na stejné lodi.